Co? Že tady na chodil, my jsme ho malovali. Pojďme. To je dlouho, ne? Co ne? Dobrý den. Ještě mi neveril. Já veril. Že hru prehraju. Já hru prehraju. Já verím si. Ale já nemůžu tancovat, když já natáčím. Počkej, já natočím, ty musíš tam být. Tak? Ale počkej, já nebudu tancovat, ty budeš tancovat. Jaj, bacha, a to už je moc blízko. Ty mi ucekáš. Ty mi Ale to ucekáš. je o ničem nahrávka potom. Ty mi ucekáš. Ale Patrik, vem si ju. Plače z more. Moje dcera. Kovali ma se hore. Děca to bála. Tady, dívej se, tady máš. Citinka. Co to má? Ale počkej, ale já točím, já mám také ladné pohyby, víš, jak to potom padne. Pozri, to mám, koce. Ale počkej, já nemůžu vidět tu bečku, co mám je. Tak uzrát mě nechce. Ale ty kroky! Plače z kalvara. Smutná, skurvená, Sundej ten klobouk, ukaž to, co tam máš pod tím kloboukem ještě. Vyšupat to. Ale Mačkým, David, to se nedělá, to tak nejde. Počkej, takhle, jdi se, já ti to dám takhle, já ti ukážu ty pohyby a pojedeme takhle, jo? Jo, jasné. Ale počkej, nemůžeš. Ale on je tanečník, jak přibal, težej. Tak pojďme tanec, přijď na teď. Říšný tanec, pojďte. Takhle, David, počkej, David, opa. No já. Ne, to už je víc o sobě, ale já nemůžu být na tu bečku, protože se zbazili, hej. Pojď tady, David. David. A to měla být zvedačka, vole, bys to... Jo, zvedačka, no, hej. David, pojď tady nahoru, musíš tancovat. Jdeš na stupínek na gogo. Ona pipá se venku, to je čurák. Nechci to píču, Maro? A venku pipá se. Jestli oči mu svítí, jdi. Počkej, jaké oči? Teď si ho vem ty. Hop, a teď ona ti to ukáže. To je zračka. Škoda, že on má také hrubé rohy, no. Prohrál jsem? Kdyby fakt vypadal